nemáš nový motor. Jo, dneska sílu mám. Už tam nemám 140, ale 131. No. Jak ti to ucele pěkně. A ještě druhou stranu, ať to je suché. A vyleští to tady, ale utří to rukavama. Verčo, Verčo, vylízej to. Napiš se. Jestli to mají složit u mě, nebo záš dlouho mají teď do mě. Dobře, takže kolem pěti, budete ty do pěti? No asi jo, že. Tak jo, že tu budu, tak pojď. Tak to vyložíme nahoře. Dobře, já jenom tolik. Počkej. Máš ruce? No. Tak, hoď to po ním. Mám hůj. Vradí to, Milan, vradí to. No, pohoda. A já jsem s Felicí tež urval, já jsem dal dvojka plný plyn a ono to chytlo o ten asfalt a... Já se přiznám, já jsem ho možná blbě dal. No, jako to, ale hlavně člověk musí pomalu na jedničku, potom mě to soused vysvětlil, že? Jsme to zdratovali a nakonec jsem vyjel. Kam mám pichnout to auto? Počkej, toho odstavíme ho tu, normálně na sousedky. Na parkovišti, no. Na parkovišti, jo. Tam můžeš, na parkoviště, no. Včera jsem vařila. Co jsi vařila? Svařovala? Ne, vařila jsem jako večer. Žrádlo nekece, a co jsi vařila pěkného? Byly americké brambory. Americké brambory. A co ještě řeknete slečno do televize? A jdi do prdele! Jste tak krásná, dáte mi číslo. Telefonní čísla nerozdávám. A tak aspoň Facebook, no. Počkej, nerví to, nerví to. Ty jsi do šrotu. Ty jsi do šrotu. Já jsem do šrotu. Jo. Ty nenecháš auto. Ne, Jarek ne, víš, Jarek traktor je vzal, má na baterku na maku, Maťo má Jeepa. No, jen uvažuješ, říkám, Vášek s tu, no, s tu Fronterou, to je tež lehké, to by tež asi... Já mám na to Mitsubishi Pajero, no. Kombíka, má balony jako, vím, že to nespravoduješ. No jasně, on nemá redukční převodovku, no, on to nemá, no, jasně, no. On ho vytáhnul pod ten slup, však si možná viděl tam, teď tam málem jednu. To je to, že je, může to zrovna tak kokot. Ale ono to, a to je nejhorší, že jak máš těžké to, a že to tahá bokem, že? To je nejhorší, že vlastně jak jsem vezl dřevo na traileru, víš, co se převaží auta, jsem vozil... Já jsem to přehodil a bylo to napřímo, víš? Já jsem kamošovi vezl 3 kubíky dřeva s tím a tež jsem, mě to tahalo do škarpy, no. Ne, bo to tu bylo jak mídlo, víš, ten sněh. Tak co, slečno, co bude s tím Facebookem? Dáte mi ho? Na Facebooku jsem už ani zadala, takže nebudu. To nevadí, to mě nezajímá. No tak a co ho chceš? Ty vole. Žádné paparazzi, žádné paparazzi, ne. Dívej se na ňu, na herečku. Ne, netočte mě, netočte mě. Budete v televizi, ve večerních zprávách. No tak to chutej, jak.